Takže čaute, ja som Ludra, vítajte pri novom videjku a tentokrát to je pre niektorých bohužiaľ z Minecraftu, pre niektorých ešteže z Minecraftu, neviem ako to je, to sa rozhodnite. Ale nie je to obyčajný Minecraft, je to s Crasherom. Čus! A je to čarovný Minecraft na jednom serveri, neviem prečo. Prečo tu mám také červené čáry? Tuto mám takú červenú čáru. Ty jsi zmáčknul nějaký jiný tlačítko než F5. F9 som zmágol. Aha, jo. No a to se ti udělá i takový čáry. Aha. Když zmáčkneš F9. Čiže spravíme strih a hneď sme späť. Oh my god! Debil. OK, takže sme späť po strihu. Som si to trošku musel nastaviť. Tu má niekto nejakú bilu. Počkať. Přesně. Ja si skúsim dať video settings, si skúsim dať normal render distance. A v pohode to je docela. Běžíme někam, já nechci, aby tu byl pořád spawn. Běžím, hele, to běží úplně na druhou stranu než já. Jaj. Tak čekaj na mňa. Ja nemám vôbec jedlo, nemáš? Nemám. Má pořád reskat, cože? Tady už by neměla být. Jo, už to není reska, tady není reska. Snake! Pštrosy, ja idem zabiť pštrose, z nich je maso. To by zajímalo, kde jsi. Bože môj. Kde jsi? Mám znovu maso? Nemám. Řekni mi souřadky. Myši! Souřadky mi řekni. Počkaj. Z nikoho tu nepadá maso. Ty vole, vlkodlak, vlkodlak. Vlkodlak, hej, tu, malý. Silver skeleton. Silver skeleton! Jo, do prdele! Ti pomoct! Mám jedna pohádka! Bože. Je mrtvej. No, docela skoro. Chci mě snajku. Spawn! Hele, prosím tě. Pojď sem, já ti dám věci. Počkej, to se můžu nechat, ne? Já mám hlad. Bych si tu krysu rád snět. Počkej, kúkneme sa na mapu. Neviem, či sa niekam dostaneme. Ale mohli by sme. My jsme tu s kámošem měli domek, ale teď nevím, kde byl, ten byl někde daleko odsud, takže... jo, tamhle běží, že já tě nestíhám. Dobrý, běž klidně. A ľudia, ešte sa vám ospravedlňujem, že tomu debilovi až tak moc hučí mikrofón. Že? Nie? No. Tak nehovor mi, že ti nehučí, ti tak šuští nepríjemne. No a to Ty vole, škorpión! Ty kokos. Kdyby se zdržel blízko mě, to by se nestalo. Ty blbé, to bol môj škorpión. Chtělo by to jídlo. Ja mám ešte tú krysu, chcelo by to skôr kamen a drevo. Dřevo nemám, kamen mám. Máš 8 kamena? Ale cobblestone, myslím. No tady si ho můžu nakopat. No, vidíš. Ale dřevo nemám, ale mám uhlí. Aj to je dobré, že máš uhlí. Mě za chvilku gebnu na hlad asi. A mám ešte tú krysu. Ja idem sem hore niečo nájsť. Wow. Menšie kúsance. Menšie, väčšie, by sa dalo povedať. Nepotřebuji fakt něco žrát, já mám jenom dřeň do bary a mg. Wow, jak som to spravil? Dobre. Radšej si dám tu short render distance. Aby to
Nesekalo až tak. Maga, ty si úplně tam nejvíš. A jdu za tebou. Kytička. Som si zebral kytičku, nevím jakou. Ježišmária. Buttercups. Maga, mohl bys počkat, prosím? Ne. Tady jsi. No. Takže já za chvilku gebnu na hlad. Spider! Pomoc! Jedno HP! Vlkodlak! Lomeno back. Shit! Tahá, veď ide po mne. Já ti jde pomoct! Vlkodlaku, hej! Lagy. Úplně jsem Ještě zabít vlkodlaka, protože z toho padají úplně luxusní věci. A on už není za mnou. Ty vole. Back! Lagy, jak prasa. Hej, omg. Já mám... Ten vlkodlak ode mě docela dostává, hej. Já mám pštrose vajco. Já jsem skoro zabil vlkodlaka, 6 hápek mu zbylo. Tak. Já potřebuji, jo, dobrý, sekiru mám. No a teď chci 3 hápka, 2 hápka. Jo, mám 2 ironové lopaty. Jednu mi dáš. To víš. Ježišmaria. Jdu ti pomoct. Zase vlkodlak. Help. No a už nemám čím mlátit. Čekaj. Pozdrav tě do videa. Uvidíme, že či někdo pozdraví se staví, že ne. No, hned. Poradu, vyšel. No hej, vlkodlak. Hej, nemá se měnit? Help me! Ty vole, ty si musel zdechnout. Ježišmária. Ty lomeno bat. Do něj. Tyčky. Počkať, já si musím trošku znížit toto. Jste nás doteraz možná ani naučili. Jo, tady, na. Jak si dám preč dead point? Jsem to zabudol. Aha. Už to mám. Waypointy. Hej, ty střih na chvilku. Delete. Na čo? Čekej chvíli. No! Ježiši. Magor. Já musím na oběd. To fakt? Jo. Robí si prdel? Nerobím. Jo, už jdu! Dobre, tak my sa k vám vrátime po strihu. Takže zatiaľ čus. Tak Ježišmária, počkaj, ja som nedal devinu. No, dobre, teraz ja nechám zapl... OK, takže tu sme po strihu. A teraz sme tu v nejakej diere, čo som si vykopal, lebo som sa potreboval ubrániť pred okolitým svetom. A možno sa čudujete, odkiaľ mám toto jedlo, keď máte rank, ne? Akože keď napíšeš, že nahrávam, dáme takto napríklad, a vy tam máte napísané tuto máte napísané, že učeň, a tam keď dáte, že dáte lomené kit a váš ten rank, ten učeň, alebo čo ste. Dobre, niekto pozdravil, bol aký smajl. Ostriček. Když dám kit učeň takových věcí. Mňamy. Máme tu úplne epic drevo.
Čo je fakt docela pekné, čiže... Počkať. Koukej na mě. Super. Ale aj tak to nemôžem buchnúť. Jdem kopat. Já jdu kopat. Ne, nechod tam kopat. Kap. Jaj. Ježišmarja. Já jdu kopat. Vidíte, že je z toho naozaj pekné drevo. Počkaj chvíľu. LOL, mega jaskyně. Kde? Ale bacha, ať tam naspadneš. Rozprávam z plnú hubu. To sa nepatrí. To ja chcem. Jumpuju tam. Mám tam jumpnout. Jdi se tam podívat. Jak to, že tam nemôžem buchnúť? Ti vletí. Já jdem. Fuj, dobrý, spadnu se do vody. Pojď, to je úplně bezpečné. Počkaj, ja si tu musím nastaviť provizorný set home. Dobrý, teď jsem to zvětšil ještě vodu. Takže teď to dáš na 100 pro. Máš torče? Torče, 2. Počkaj, tu je uhlie. A tady je úplně něco divného. Tu je úplne mega veľa uhlia. Jo. Wow, lagy, prepačte. Diváci. Divácom. Tu vyplájem, idem radšej do tej tmy. Co to je? Kopr. Tu ešte. Já mám kopr. A ja mám lagy. Ľudia, možno ešte po tomto pôjdeme natočiť San Andreas multiplayer z nejakého serveru. Možno nájdeme nejaký. Možná ano, možná ne. Na to potřebuješ ironový pickaxe. To mi tu stále hovorí. Ježišmaria, nevylezem od tohoto. Ježiši Kriste. No konečne. Mohli bychom se jít podívat někam na železo! Jupi, železo. Nehovor! Tuto vyzerá, že je niečo za tú vodu. Asi ne. Wow. Glitch nejaký. Wow. Počkať, diváci. Niečo musím kúknúť. Shit. Dúfam, že to stále nahráva ten Minecraft. Dúfam, že nespadlo natáčaný. Ježišmaria. No nič, už to asi budeme musieť ukončiť, lebo mi dochádza miesto na disku. A tým sa vlastne prejavujú lagy niekde. Čiže ak sa vám páčil tento diel, tak zanechajte like na videu. Ak sa vám nepáčil, tak dislike a komentár, prečo sa vám to nepáčilo. Dajte odber Crasherovi, jeho kanál máte v popise videa. A čaute. Pozdrav. Dobre.